Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravím vás nově aktuálně od kocourka Mia, srdíčkového diabetika, tady v hlavní kočičí skupině. A bohužel se nedalo nic jiného dělat než delfínečka, protože vy ten příběh znáte. Delfínek nám vlastně vypráskal z výběhu jedničky všechny kocourky. A my jsme potom chtěli udělat, potom co delfínek byl na hospitalizaci, po kastraci a po revizi zoubku, to, že v podstatě delfínkovi nějakým způsobem vymyslíme ubytováníčko tady v hlavní skupině. Nepovedlo se. Nepovedlo se, delfínek nám šel vlastně do ostatních kočiček, takže jsme delfínka nechali samotného ve výběhu jedničce a Mio je tady s námi v hlavní skupině. Zvládá to velice dobře, hnedka se tady začlenil. Trošičku s jídlem prostě to máme, museli jsme udělat změnu, museli jsme to udělat tak, že mu dáváme 3x denně jíst prostě mimo ostatní kočičky a on už tam čeká u dveří vždycky s Vasilkem, že Vasilek, když je před léky a když je před jídlem, tak tady leží u vyšetřovničky a s ním i Mio, jenže když jsem začala natáčet, tak Mio šel za mnou se podívat. A kocourek Mio už je taky dědeček, už je to dědeček, který už je stařinký, už tam má výkyvy na krevní zkoušce, z očiček mu to sála, že je starý dědeček a dostává 2x denně inzulín a zkrátka dobře, no, přejeme si, aby tady šťastně s námi žil, aby měl šťastný útulkový život, to je celý. A hol ty změny, které přicházejí v rámci stěhování, to prostě neovlivníme, to prostě tak je, některé kočičky se spolu nesnesou, snesou, tam byl nějaký podnět, že delfínek začal vyjíždět po ostatních najednou, tak to zkrátka je a holci jsme si s tím poradili tímhle s tím způsobem. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.